český zástupce v soutěži Proxima. Je to my všude vykládám, že to je absolventák FAMu a my jsme to jako na první dobrou nenašli, ale na druhou už jsme to našli, takže pokračujeme v tom, že to je absolventský film, má i takové jako parametry filmu, jehož tvůrci končí studia jako vlastně a přechází do divokého života, který nebude mít to zabezpečení školou a je to takový jako generační, z mého pohledu generační manifest. Je tam hned řada scén po sobě jdoucích, které jakoby, aniž bych cokoliv prozradil, jako kdyby chtěli světu komunikovat, jak to vidí režisér a jeho vrstevníci, což mi na tom bylo nesmírně sympatický, protože to je dělané tak jako lehkou rukou, nenásilně a což třeba u starší generace filmařů častokrát nemůžeme říct, že by to bylo lehkou rukou a nenásilně. No, mně přijde, že to je takovej sympaticky neučesaný, až jako tou náladou takový jako punkový film, což je na tom sympatický, že to ten mladý tvůrce s mladým týmem toho hlavního představitele hraje režisérův bratr, vlastně neherec a celý to má prostě takovou jako dobrou jako mladou atmosféru, energii pro mě. Jo, já jako si pamatuju, že jsem to věděla poprvé, jak jsem jako nevěděla úplně, co ode mě ten film jako chce a pak mi došlo, že když je člověk třeba ve městě a je léto a v Praze a ty lidi se začnou chovat trochu jako, že jo, jsou víc nervózní nebo naopak jako ty člověk takový jako pomalej a to tak jako ten film strašně dobře zprostředková tohle jako zkušenost, protože tam je jako v tom fikčním světě jako opravdu jako strašný vedro. Tak a co to dělá s těma postavama, to je, mě jako se strašně líbí ten nápad. Jo, je to takový fyzický vlastně, furt tam z těch lidí teče pot a člověk už má pocit, že se taky potí, když to kouká. že to bude zajímavé pro zahraničí. Něco mi říká, že se jim podařilo vydestilovat z toho určitý věci, které jsou přenosné za hranice Česka. A třeba když se zamyslíme i nad těma filmařema, řekl bych, z podobné generace, nebo třeba o generaci starší, který uváděli na festivalu u nás filmy vlastně v posledních několika letech, tak mám pocit, že ten film se od toho vlastně dost odlišuje. Jo, že zase jako ten filmový jazyk a ten výraz toho filmu přináší něco nového. Je tak jako neobvykle vyprávěný, jako zákonitosti nějakého navazování děje jsou tam používaný dost jako svébytným a takovým svobodomyslným způsobem. Je hravější možná. Je hravější. No, jako ty debity nebo absolventáky mají někdy takový to závaží, jako že teď musím udělat něco smysluplného a zásadního a tak mu stěžknout nohy, ale tohle je takový poletující film. Navzdory vedru. Má to takový ty krásný moment, kdy si člověk říká, tohle jsem možná ještě neviděl, nebo dlouho jsem to neviděl ve filmu. A chci to vidět, protože mi to dělá radost. Jako je to fakt přesně to netypické vyprávění, který pro mě, tak jako mentálně jsem si představila jako takový malý zakroucený odbočky, který se vždycky prostě někam jako obejdou a takovým ornamentem vytvoří něco hezkýho. Tak to je pro mě přesně brutální vedro, no, že není to pro mě ten lineární příběh, ale jsou to vlastně jako ty maličkosti, které ten film dělají fakt výjimečný, protože furt dokážou překvapit nějakou jako svěžestí, jako je to vlastně jedna pro mě film, který jako to Proximu může nějakým způsobem definovat, že z toho by byl takovýhle nový hlas zase. Vlastně ten film něčem je taková klasická road movie, že jo, v který se dějou v každém té scénce nějaké věci, které to posouvají dál, ale vlastně hrozně často tě to překvapí. Jako jo, že to schéma je vlastně takový jako známý, takový to jako cesta může být cíl, ale vlastně je tam spousta takových, nebo respektive jsou tam momenty, kdy ty předpokládáš, že se to vyvine nějak a ono to je vlastně úplně road movie a možná pikareskní román, jakože prostě ten hrdina někde putuje a pak na chviličku dostane se do situace, kde někdo jiný na chviličku převezme vedení té situace, představí se něco jiného, pak to pokračuje dál. To by byl Albert Hospodářský, podle mě šťasten se všech těchto interpretací. Tak se nás třeba pustí, až se na to podívá. Snad nás nevypne před koncem tohle příspěvku. Ježíš, takhle jsem to pochopili.